neznáme žádné okolnosti, jež by vyloučily zavření manželství, že znají navzájem svůj zdravý vztah a že zvážnou úpravou budoucích majetkových vztahů, uspořádání budoucích bydlení a hmotné zajištění rodiny po uzavření manželství. Na příště se rozhodli, že budou užívat společné příjmy. Více na Nejprve prosím vás, pane ženíku. Já, Michal, beru si tebe, Hano, za svoji manželku a slibuji ti, že ti budu v časech dobrých i zlých, oddaný a věrným mužem, a že tě nikdy neopustím. Děkuji. A nyní prosím vás, slečno nevěsto. Já, Hana, beru si tebe, Michale, za svého manžela a slibuji ti, že ti budu v časech dobrých i zlých, oddanou a věrnou ženou a že tě nikdy neopustím. Děkuji, můžete se otočit zpět. Táži se vás nyní, pane ženichu, zda jste svůj slib pronesl ve svobodné vůli a zda si přítomnou nevěstu, slečnu Hanu Dostálovou, berete za svoji manželku dobrovolně? Táži se vás nyní, slečno nevěsto, zda jste svůj slib pronesla ve svobodné vůli a zda si přítomného ženicha, pana Michala Pitru, berete za svého manžela dobrovolně? Ano.